Pražské muzeum hudby hostí výstavu plnou notoricky známých i dávno zapomenutých pohádkových písní. Bohatá expozice disponuje řadou unikátů. Aby výstava zaujala děti i dospělé, organizátoři ji koncipovali jako dobrodružnou pohádkovou cestu. Od chalupy s hloupým Honzou přes les, kde samozřejmě najdete krakonoše, vlka, který žere červenou karkulku, přes vodu, kde se potkáte s vodníky, peklo, čertovské samozřejmě, až do zámku s krásnými princeznami. Během tohoto humorného cestování z pohádky do pohádky návštěvníci narazí i na řadu uměleckých děl, která se pohádkami přímo inspirovala. Zajímavým zastavením je třeba místnost s čarovnými hudebními nástroji. V historii velkou roli hrály nejrůznější kouzelné nástroje, třeba Dudy Švandy Dudáka, anebo Wolfgang Amadeus Mozart napsal slavnou kouzelnou flétnu, což v té době byla vlastně jedna z takových typických pohádek, kouzelná flétna, která pomůže Tamínovi získat jeho lásku a projít zkouškami. Výstava je interaktivní, takže je v každé místnosti připravena pro děti zábavná hra. K jedné z nejoblíbenějších patří Vodnické doupě. Tady děti mohou nahlédnout třeba do hrníčku s dušičkami. V každém tam hrníčku je ukrytá fotografie hudebního skladatele, který je ve výstavě nějakým způsobem uváděn, citován. Čili děti si můžou jednak podzvednout ten hrníček a zároveň si můžou spojit, jak ten skladatel vypadal. V závěru pohádkové cesty si návštěvníci mohou připomenout také klíčové momenty a známé písně z českých filmových pohádek. Výstavu Hudba a pohádka v Pražském muzeu hudby je možné navštěvovat až do 13. ledna.